Honzo, tak řekni teď. 3, 2, 1, teď! Takový šulí. A že nám začít asi 25. A nebo to mě dáš, no. Tak Ale to si děláš prdel, ne? mi dáš. Tak hej. Cinko, vole! No, Dělej! posunce. To dáš? Martine, do toho. Dělej, to zvládneš. Šula, vole. Já to vyfotím, třeba to bude lepší, vole, třeba to bude mít s něčím srovnat, vole, ale já si musím asi to. Já mám fotky srovnané. Počkej, je to vole. Už to tam je. Ne, to mačka tady na boku, vole, ne, tak to dělá. Párátka netoč. Ne, to ne. Jo, ale joystickem by to šlo. To posral teda. Chcípadlo, ty vole. Chcípadlo, vole. Ty vole, tak takhle trochu, tam vidíme. Trošku, vole. Já to dělat nebudu! Nebudu to dělat! Nebudu to dělat! Nebudu montovat celý traktor kvůli 2minutové záležitosti, ty pičo! Do píče! Kurva! Možná maximálně 3 minuty, ale tady celý kurva den! Já to dělat nebudu. Normálně se z toho zlehču, ale neuděláš nic. Neuděláš nic.